will be the sunlight in your universe. You will think my love was really something good. Baby, if I could change the world. Baby, if I could change the world. Oh. Za velkého zájmu novinářů, sportovců a přátel kvalitní a současně hřejivé módy oslavila česká společnost Kama 30 let působení na trhu. Zaměřuje se na výrobu funkčního oblečení do extrémních podmínek i na běžné městské nošení. Kulichy, svetry, rukavice či pletené bundy od rodinné firmy Kama znají zákazníci doslova po celém světě, včetně našich olympioniků. Já mám historickou zkušenost a velký zážitek z nošení čepice Kama, protože jsme ji měli jako reprezentační tým lyžařů běžců v době, kdy já jsem vyhrála své první mistrovství světa v lyžování v Seefeldu v Německu. A tenkrát samozřejmě vznikly fotky, kdy mám tuto čepici na hlavě. A pro mě to byl samozřejmě velký zážitek, protože to bylo můj první titul mistryně světa a tu čepici mám samozřejmě pořád tak trošku jako před očima, protože to byl pro mě jako zlomový sportovní výsledek. A zlomový byl pro firmu Kama podzim 2020. Její majitelé totiž slavnostně otevřeli výrobní prostory zářící novotou. V Kamě jsme zažili 2 roky velmi exponované období, kdy probíhala nad našimi hlavami a za našimi zdmi rekonstrukce a přístavba celého výrobního areálu. A jsem moc rád, že jsme to společně se zaměstnanci, kteří pracovali ve stížených podmínkách, dokázali a patří ocenění všem zúčastněným. Jsme pyšní, samozřejmě. Máme velkou radost z toho, že kdykoliv sem někdo přijde na návštěvu, tak vlastně se rozáří úplně jakoby úsměv na tváři a říká, že to jste udělali pěkně. My jsme do té stavby samozřejmě zakomponovali řadu prvků, které by měly držet krok s tím trendem, který dneska je. To znamená úspornost, to znamená udržitelnost. Zateplili jsme fasády, využíváme odpadní teplo na vytápění, vyměnili jsme světla v celém baráku, zářivky jsme vyhodili. Aby dámy dobře viděly vlastně pod své ruce na svoji práci, tak jsme se snažili tady udělat maximální množství světelných světlíků, tak aby co nejvíc přirozeného denního světla se dostávalo sem do místnosti a tím pádem jsme nemuseli tolik svítit. A druhá věc, čím je tato místnost jako zajímavá, je, že tady, pokud vidíte tu armaturu stříbrnou, tak ta přivádí ze spoda odpadní teplo, které vzniká u pletacích strojů a u pařního lisu a tím pádem v zimě budeme vytápět vlastně teplem, které sami vyprodukujeme, místo toho, aby jsme ho jenom vypouštěli ven jako odpadní teplo. Firma se 30 zaměstnanců ročně vyrobí celkem 10 000 svetrů, čepic, rukavic, čelenek a kukel. Základem výrobků je kvalitní příze. Cesta výrobků začíná u příze. Naší přízí je příze od renomované firmy Scheller, což je mimochodem firma, která se spřádáním a výrobou přízí má přes 150 let tradici. My od firmy Scheller od toho roku 95 v podstatě bereme 3 materiály, ze kterých děláme naše výrobky. Už tenkrát paní Mahulena byla vizionářka a jako ten hlavní materiál si vybrala merino vlnu. Merino vlna má 1/10 na průřezu oproti standardní vlně, což znamená, že když máte výrobky z merino vlny, máte mnohem tenčí, subtilnější a přitom vás zahřívají stejně, jako kdybyste měli ty klasické humňaté svetry. Všechno, co děláme, veškerý materiály, co používáme, tak se snažíme používat co možná nejkvalitnější. Ta čepice je pletená ze 100% merino vlny a uvnitř je použit windstopper. Windstopper je materiál od firmy Gore, která vyrábí počívky, softshelly a tohle to je například windstopper laminovaný na flíz. Většinou ho všíváme jako čelenku, aby chránil čelo, dutiny a uši, což je vlastně pro nošení v extrémních podmínkách to nejdůležitější. What's going on? Pro nás je velmi důležitý trh pořád Česká republika, protože minimálně polovinu prodáme pořád tady. Vyvážíme velkou část toho, co vyrobíme a musím říct, že vyvážíme, teda když to vezmu na mapě od Austrálie až po Kanadu, vlastně po celém světě.